Tak já tady možná trochu bodnu do takového vosího hnízda, které je občas vodou na mlýn dezinformátorům, ale je potřeba se o tom bavit na rovinu. A to jsou sankce a to, jak jsou vymáhané a to, jak jsou obcházené. Já jsem nebyla v Moldavsku jenom kvůli Moldavsku, ale i na setkání takzvaného Euronestu, tedy šestice zemí Ukrajina, Bělorusko, Arménie, Azerbajdžán, Gruzie a Moldavsko, kdy Bělorusko už je nějakou dobu vyčleněné. Ale právě běloruští zástupci opozice nám říkali, že i skrze ně proudí ještě spousta produktů zboží, které má být údajně zasankcionováno. A to jak z Běloruska, tak samozřejmě z Ruska přes ně. A těchto i firem, co to různě obchází, je stále ještě mnoho. Tedy já nemám ráda taková ta tvrzení, že sankce nefungují, ale obávám se, že musím tvrdit, že jsou až příliš často obcházená, to včetně evropských firem. A tam se na to musíme víc zasoustředit a být právě těmi státníky, jak jste předtím říkal, a říkat i ty nepříjemné věci, že prostě některé ty biznesy budou muset opustit ten ruský trh nebo to přestat obcházet. A to je podle mě hodně důležité.